Ano, v zpomaleném záběru se podíváme, jak na takový strojek se nasedá. Tak to rozjíždí, teď tam má jakési stupátko na to na položinou a už. Teď se odrazí jak na koloběžce a už tam vylízá. No to bych dvakrát spadl do té doby. Krásné, druhá nožka a už šlape. No teď bude zajímavě předvedeno brzdění na konci dojezdu. No jak myslíte? No samozřejmě kramplekem.